tak nehodnotí se mi to dobře, protože jsme dostali, utrpěli jsme debakl a odehráli jsme solidně prvních, dá se říct, 8 minut. A bohužel po obdržené první a druhé brance jsme se pak, dá se říct, sesypali a odehráli jsme tady špatný zápas. Já si myslím, že ten výsledek neodpovídá té hře, protože, jak říká kolega, těch prvních 7 minut se tím mohl dát klidně 2-3 góly, my jsme byli pod tlakem, tam to lítalo, byla tam prázdná brána a my jsme paradoxně z protiútoku dali prvního góla a pak ne druhýho, tak tím jsme se jakoby uklidnili, ale to si myslím, že uvolnilo ten zápas, jinak ten zápas byl vyrovnaný a mně se ta hra toho Vsetína hrozně líbila.